Dobrý večer, milí diváci. Je první pondělí v měsíci a to znamená jedno jediné. Právě teď začíná další pravidelné losování hry Sazka Mobil Šance. Jsem ráda, že se díváte a doufám, že jste nezůstali jen u toho a že máte i vsazeno. Dnešní losování bude totiž hodně zajímavé. Každý z nás má své sny a ať už si přejete cokoliv, výhra v Sazka Mobil Šance vám to může pomoci splnit a obzvlášť dnes. Pokud nás sledujete pravidelně, tak dobře víte, že minule nám hlavní výhra nepadla. A proto dnes máte jedinečnou příležitost, jak obohatit rodinný rozpočet o 420 tisíc korun. Tolik je v našem jackpotu. Samozřejmě jsou pro vás připraveny i odměny na dalších pořadích. Co myslíte? Usmíje se dnes na vás štěstěna? Budu vám držet palce. Nebudu to už déle prodlužovat. Ve studiu je vše připraveno a přítomen je i notář. Můžeme jít na první tah. Je 6. listopadu a losujeme první pětimístnou kombinaci. 486-46. Po prvním tahu vylosujeme ještě druhé pěticíslí. Ještě jednou vám přeji hodně štěstí. A tentokrát je to kombinace 156-82. Pro dnešek jsme rozdali výhry na dalších pořadích. Jackpot nám nepadl a proto povyrostl a příště 4. prosince budete hrát o 620 tisíc korun. Krásný večer.